Levně nakoupím kryptoměnu na jedné burze a potom ji prodám za vyšší cenu na druhé burze. No a tím rozdílem je zisk. Tady tomu se říká arbitráž. Já vám dneska představím nový projekt, ve kterém můžete velmi snadno arbitráž provádět a k tomu poměrně rychle vydělávat čistý zisk z každého provedeného příkazu a za maximálně flexibilních podmínek. Přátelé, vítám vás na kanálu CryptoBlondy. Toto video je určené pouze pro ty, kteří umějí přijímat řešení a akceptovat investiční rizika. Pokud na rizika nejste připraveni, tak rovnou tady to video stopněte a přeskočte. No a pro ty z vás, které zajímá víc, tak můžete společně se mnou okouknout novou arbitrážní platformu s názvem XBI, která se poměrně rychlým tempem šíří u zahraničních kryptoblogerů a youtuberů. Kolik se dá arbitráží vydělat, jak tato platforma funguje a jaký produkt zvolit a na co si dát pozor. Přátelé, začínáme s XBI. Na mém telegramovém kanálu jsem již moje sledující jako první informovala o této příležitosti. Pokud na mém telegramovém kanálu ještě nejste, tak se určitě připojte, ať vám neuniknou důležitá sdělení. Odkaz bude dole pod videem. Pravidelně na Telegramu informuji o situaci, výkonnosti jednotlivých projektů a jsou tam k dispozici i transparentní výsledky. K XBI tam najdete hlavní info o projektu plus k tomu textový návod krok za krokem, jak se připojit. XBI platforma nabízí pokročilé arbitrážní obchodování, při kterém můžete maximalizovat své zisky s arbitrážním obchodním systémem pro analýzu kryptotrhu a tím vydělávat z rozdílů cen kryptoměn na jednotlivých burzách. Jednoduše řečeno, můžete tedy tuto platformu využít pro provádění arbitráže. Systém jednoduše nakoupí kryptoměnu na jedné burze za levnou cenu a poté ji prodá na druhé burze, ale za cenu vyšší. Tím vznikne zisk. Arbitráž na platformě lze provádět manuálně anebo automaticky, to ale ještě vysvětlím později více do hloubky. V tuto chvíli je v XBI přes 8900 uživatelů, platforma odstartovala 15. září a zastoupení jsou na všech sociálních sítích a k tomu mají k dispozici i telegramový chat pro podporu a sdílení informací. Je tam i admin a zde doporučuji i sledovat, jaká je aktivita a pulzování projektu. Pokud se budete chtít do XBI taky připojit, tak dole bude odkaz a když se skrze něj do projektu zaregistrujete a připojíte se ke sledování jejich oficiálního telegramového chatu komunity XBI, tak získáte $20 bonus v Bitcoinu, se kterým se vám spustí autoarbitráž a bude vám po celou dobu, co projekt poběží, generovat zisk. Já jsem se již do XBI zaregistrovala a opravdu mi tento bonus naskočil. Jak vidíte, tak mi tu ten bonusový $20 trading už běží. Čili i bez vkladu lze tuto platformu nezávazně otestovat a okouknout. Pro mě osobně ale arbitráž s pouhými $20 není moc zajímavá, proto jsem se rozhodla zainvestovat a jejich arbitrážní produkt v reálu vyzkoušet s větší částkou. Na platformě XBI jsou 3 různé produkty. Je tu manual trading, auto trading a liquidity farming. Mně osobně se nejvíc líbí manual trading, protože je maximálně flexibilní a investora to vůbec nesvazuje. Funguje to tak, že do XBI pošlete kapitál, se kterým budete chtít provádět arbitráž. Zvolíte tento produkt, kryptoměnu a pak 2 burzy. U každé burzy kolísá cena krypta a vy zvolíte nízkou cenu pro nákup a pak na druhé vyšší cenu vytvoříte příkaz a tím systém provede obchod. Při manual tradingu zadáváte všechno ručně. Máte možnost provádět jeden příkaz za 24 hodin. Ziskovost se v závislosti na kolísání trhu pohybuje v rozmezí 0,3% až 0,5% denně. Ta transakce se provede za jeden den a vklad se potom vrátí zpátky do vašeho zůstatku. Pak máte tu možnost buď pokračovat, udělat další nový příkaz, anebo s čistým ziskem v kapse z projektu vystoupit.
Co je dobré na manuál tradingu? Ona se tu dá dělat moc pěkně i reinvestice. Čili to, co vyděláte, ten zisk se nabalí ke kapitálu a začíná se zvětšovat a vy tím můžete provádět další a další příkazy, dokud tedy budete chtít, a tímto i celé nabírá rychlejší obrátky. Znovu opakuju, po každých 24 hodinách se proces arbitráže uzavře a vklad se vrátí zpátky, čili je to pak nutné si hlídat a znovu to spustit, aktivovat do chodu neboli vytvořit další nový příkaz. U manuál trading je výhodou maximální flexibilita a krátkodobost cyklu. Po 24 hodinách máte vždycky svůj kapitál zpátky v balanc. Více flexibility ani nejde mít. Pokud vás ale nebude bavit neustále každý den manuálně ty příkazy vytvářet, tak pak je možnost zvolit produkt Auto Trading. U ní už příkazy běží zcela automaticky, ale s čím se to musí počítat? Investice se to musí uzamknout na dobu 30 dní. Teprve poté lze vklad vybrat. Zisky samozřejmě můžete vybírat okamžitě. U autotradingu jsou i delší délky cyklů s různým množstvím příkazů i různou mírou ziskovostí, ale už se více vážete dobou. Proto je třeba individuálně zvážit, zda se to vyplatí. Mně osobně se nejvíc líbí manuál trading nebo eventuálně doporučuji zvolit autotrading na 30 dní. Do dalších bych se z pohledu investiční taktiky raději nepouštěla. Xbitu má ještě liquidity farming na období 90 dní, což je taky docela neflexibilní, proto ho úplně přeskočím. Minimální vklad do projektu XB je $50, minimální výběr $10, poplatek za výběr je pouhé 1%. Transakce jsou v tuto chvíli možné provádět v Bitcoinu, Ethereum, Litecoinu, Doge, USDT ERC20, USDT TRC20 a TRX. Další kryptoměny budou postupně přidávány. Nyní se ještě zastavím u premium plánu. Pokud teď investuji do manuál tradingu nebo auto tradingu na 30 dní, tak mohu provést pouze jeden příkaz za 24 hodin. Pokud ale patříte mezi ty, kteří se rozhodnou obchodovat s větší sumou, tak je tu premium plán, stojí $300 měsíčně a když se aktivuje, tak pak je možnost provádět 6 příkazů najednou každé 4 hodiny, takže i to se tu nabízí. Přátelé, vypadá to tu zajímavě a budí to tu i velice reálným dojmem, ta příprava je na vysoké úrovni, k tomu maximální flexibilita s uvolňováním vkladu každých 24 hodin. Máte ho zpátky k dispozici u manuál tradingu, čili top podmínky a k tomu ještě $20 startovací tradingový bonus za připojení. Mně osobně se to hodně zalíbilo, ziskovost je velice umírněná, čili od toho očekávám i delší běh. Já teď s váma projdu rychle a jednoduše jednotlivé kroky, ukážu vám, jak spustit manuální arbitráž do chodu a na co si dát pozor. Otevřete registrační odkaz, naleznete ho dole pod tímto videem, kliknete na Sign Up a projdete jednoduchou registrací. Po registraci vyskočí okno pro získání bonusu 0,00066 bitcoinu. Kliknete na ikonku Telegramu a připojíte se do oficiálního telegramového chatu komunity XBI. Tento bonus se okamžitě připíše a zobrazí se vám v Trading History. Uvidíte již aktivní plán, který bude generovat profit neomezeně dlouho. Získali jste ho totiž jako dárek za připojení. Nyní se pošle do XBI kapitál, se kterým budete chtít provádět arbitráž. Kliknete na Your Wallet. Zvolíte kryptoměnu, ve které chcete provést vklad. Já zvolila stablecoin USDT. Kliknete na Add Balance. Zadáte částku, kterou chcete do projektu odeslat a klikne se na Get Address to Pay. Potvrdíte I Confirm. Na zobrazenou adresu odešlete prostředky a jakmile je transakce provedena, potvrdíte kliknutím na Paid, čili je zaplaceno. Potvrdíte ještě I Confirm. Tím je všechno hotové, prostředky dojdou okamžitě do projektu XBI. Nyní je nutné aktivovat arbitráž, aby se investice spustila do chodu a aby se generoval zisk. Takže klikněte na produkt, zvolíte vyhovující typ,
Já jsem se rozhodla pro manuál trading na období 1 den. Zvolíte tradingový pár. Ideálně vyberte USDT, BTC, USDT, zde profity budou nabíhat v USDT. V nižší části obrazovky vyberete 2 burzy, jednu pro nákup a druhou pro prodej. A tady, přátelé, u toho prosím velký pozor. Když vytváříte order neboli příkaz, tak musíte vybrat vhodné 2 kryptoburzy pro uskutečnění arbitráže. U buy tedy zvolte tu burzu s nejnižší cenou kryptoměny a naopak u sell vyberte burzu s tou nejvyšší cenou. Tím rozdílem je tedy zisk, který uděláte. Ono se vám to bude i zobrazovat zde je finální profit, kolik se z té transakce vydělá. Takže pozorně vyberte burzy, ať je profit co nejlepší. Pokud tu zvolíte chybně burzy, tak se příkaz ani neprovede, čili buďte tady u toho kroku hodně pozorní. Pokračujeme dál. V Select a Network zvolíte síť TRC20 a v Amount částku, kterou chcete spustit do arbitráže. To celé potom potvrdíte kliknutím na Create Order a tím vytvoříte příkaz. Potvrdíte I confirm a tím je všechno aktivováno. Pokud byste nechtěli tyto příkazy dělat manuálně, tak zvolte produkt Auto Trading. Tam už nemusíte nic hlídat ani nastavovat, jenom počítejte s tím, že se vám u autotradingu investice navrátí až po uplynutí 30 dní. Jinak back office je velice přehledné. V dashboard tady je přehled všech informací o zůstatku a o aktuálních příkazech. Produkt, tady volíte a spouštíte nové produkty a aktivujete je. Your Wallet je vaše peněženka, tady se provádí vklad, ale i výběry a zobrazuje se přehled o zůstatku. Trading History, tedy historie tradingu, referral program, přehled o týmu a najdete zde svůj registrační odkaz pro své partnery. Promo materiál jsou materiály pro propagaci a PDF prezentace. XP Premium, pokud chcete zvýšit svůj zisk denně, můžete upgradeovat svůj účet na Premium a tím můžete vytvářet maximálně 6 příkazů za den. Velice ojedinělý arbitrážní projekt XBI s propracovanou přípravou. Já jsem, přátelé, zvědavá, jaké se v něm zacílí výsledky. Podle informací od více zdrojů koluje ta informace, že projekt je hodně identický s projektem Arbitly, který měl výkonnost okolo 200 dní, proto i XBI by mohl být hodně zajímavý. Už po 24 hodinách se tu de facto generuje čistý zisk do kapsy. Čili pokud preferujete maximální flexibilitu, tak určitě okoukněte tento projekt a tuto příležitost zblízka. Já vám všem děkuju za pozornost, klikněte na odběr mého YouTube kanálu, ať nepropásnete další videa, mějte co nejlepší výnosnost a brzy nashledanou.